Luděk Camlek se vyněl. No a zatím je drží nejlepší čas domácí družstvo Zdešov 1.38.31. Je startováno. To jsou naše savice, já v konu vidíme, jak do krásců, jak tam někoho sundám tu savici, protože já ten koš budu prostě házet na zem, prostě jenom... Nejsem zvyklý, musíš narazit. Nenarazil. Dáme tu savici. Ale tam jak, ten tip pořád jak hejte, nebo tady.